Nedávno jsme vás informovali o změnách, které nastaly v brněnské městské dopravě. Co na tuto situaci po 5 měsících říkají místní, se dozvíte v následující reportáži. Je tomu 5 měsíců, co proběhla velká tramvajová revoluce. Jak už jistě víte, mnoho linek bylo přesměrováno a některé jízdy byly i zrušeny. Ba co jízdy, některé linky byly i zrušeny. To platí i pro linku trasy Technologický park Juliánov, spíše známou pod číslem 13. To byla jedna z nejpřeplněnějších tramvají v Brně. Důvodem byla zastávka Grohova u Filozofické fakulty. Jak se tato změna projevila do života studentů této fakulty? No tak mě to třeba vadí hodně, že jo? Protože když se podíváte, jak je tady na tu 12 narváno, tak to bylo třeba i dřív, jenomže teďka prostě tu tramvaj, já se do ní nevejdu a tak čekám na další, zase se do ní nevejdu, no a potom musím mít pěšky. A co se... No tak jako nestíhám třeba knihovnu a považte, do knihovny se chodí včas. Ano, a byl byste tedy proto, aby se tento spoj obnovil? Tak určitě, protože, jak říkám, ta knihovna, no, do té se má chodit včas. A mohu se zeptat taky, co studujete, Určitě. že chodíte tak často do knihovny? Určitě. Takže... Jasně, JAMU, studuju JAMU. JAMU. To je Janáčková. Já vím, co to je, jenom to jste tak často ale 13 nejezdil, pokud studujete JAMU. No to byste se divil právě, tam u Fildy, jo, tam jsou ty nejlepší knihovny, jo, rozumíme si, co můžou být, ale mě už to jede, tak já budu muset... Tak já vám děkuji za rozhovor. Tak jste to slyšeli. I přesto, že tento student není studentem Filozofické fakulty, jezdil 13 velmi často. Zbývá nám tedy položit otázku, proč byl tento spoj zrušen? Byl to opravdu nutný krok k tomu, aby se zachovaly rozjezdy, anebo to byl krok k tomu, aby lidé začali chodit pěšky a dělali něco pro své zdraví nebo přírodu? Nezajdem taky do té knihovny? Pro Jamka TV Dalibor Buš.